Je krásná noc, jako stvořená k plavbě. Jo, jasně, je tu klid. Je tu tsunami! Možná vír! Počkat, co to je? Kaiju. Tyjo, úžasné. Záběr kaiju. Kaiju! Na zdraví. Ale ne, kaiju fontaine. To je japonský výraz pro příšeru. Ve vodě něco je, ale může to být cokoliv. Jasně, pokud tím může to být cokoliv, myslíš, je to rozhodně kaiju. To nemyslím. Nemusíš věřit, já věřím za oba. A nespočinu, dokud to nenajdu a nedokážu, že je skutečná. Jdeš do toho se mnou? Ne. Tak se zapíšeme do historie. Členové mojí rodiny jsou průzkumníci. Tuhle práci děláme již celé generace. Ostatní vzhlížejí ke hvězdám, ale my víme, že v temnotě pod námi září nekonečné množství záhad. Některé z nich číhají v mořích, která dávno zmizela v mýtech. Členové mojí rodiny jsou průzkumníci. A zkoumáme hlubinu. Kenjiho příšera. Je to jen film, Ante. Kaiju nemůže být skutečný. Až ho najdeme, tak budu milý a neřeknu, já ti to říkal. Vidíš, jak mává ocasem Jeffrey? Na to si musíme dávat pozor. Ten záběr pořídili tady a ten Kai... Ať je ta věc cokoliv, tak mířila tímhle směrem. Za pár hodin ji dostihneme. A zjistíme, co skutečně narušuje lodní dopravu. Přišel jsem o něco, Ante? Sleduj. Zakopne, ale zvedne se. A bude silnější než kdy předtím. Klasika. Neříkej mi, že těm věcem taky věříš. Ani ne, ale to neznamená, že se nemůžu dívat. A s kým jiným než s nejpřednějším kaiju lokem na světě? Kaiju lok? Tak to nebudeš mít konkurenci, to slovo si teď vymyslel. Neprobádané pole. Ale Ante... Jak mohou ti tvorové vůbec přežít v oceánu? Nemají žábry ani ploutve. Však uvidíš. Vidíte? Něco rozdrtilo jeden balvan. Ale jistě, kaiju je strašně silný. A taky není skutečný. Určitě existuje nějaké rozumné vysvětlení. Ať to bylo cokoliv, muselo to být velké. Tyjo, dost velké, aby udělalo to. Pro tohle teda nemám dobré vysvětlení. Prohlédneme si to zblízka. Tak jo, ale nevzdaluj se. Tyjo. Vidíte to? Jo, vidíme. Ale nejsem si jistá, jestli tomu věřím. Vzhledem k tomu, jak jsou ty otisky daleko. Tak ta věc je hodně vysoká. Asi to nebude jeden z kaiju podobných hmyzů. Může to být aligátor, který po ozáření zmutoval. Takovou mutaci uvidíš jenom v komiksech. A v Antově představivosti. Něco k nám míří. Keti, vraťte se do Aronaxu. Ante, jdeme. Hledám, jestli to nenechal šupinu nebo tak. Slyšel jsi to? Ne. Ante? Pozor! Nezastavuj! Klesni, klesni! To bylo ofous. Ty velryby ale měly naspěch. Něco je muselo vyděsit. A nejsem si jistý, že chci zjistit co. Všichni tvorové se bojí kaiju? Jak by ne? Je to snadné. Podle všech svých znalostí ti můžu říct, že neexistují. Je tu síla, drápy, atomický ohnivý dech.
Chci to vůbec vědět? Obrovský záblesk atomické energie, který cílí z pusy. A tohle dává ještě menší smysl než všechno, co jsem slyšela. Podceňuješ kaiju, je velmi nebezpečný. Myslím, že ho zvládnu. Tak to jedině můžeš doufat, že žádného nepotkáš. K něčemu se blížíme. Co to je? Tyjo. Našli jsme ho. Tahle dobrodružství by probíhala mnohem lépe, kdybyste mi už od začátku věřili. Vidím to, ale pořád tomu nemůžu uvěřit. Vždyť nemá žábry. Tak jak dýchá? Pršte se! Aktivuji štíty! Všechny systémy jsou v pořádku. Nevidím ho! Otevřete štíty! Otevřete štíty! Ajeje! Atomický ohnivý den! Nic takového neexistuje! Můžeme riskovat? Podcenili jste kaiju, je nebezpečný. Ať ta věc míří kamkoliv, způsobí velké škody. Jestli bude pokračovat tímhle směrem, tak se dostane na ostrov Hachijo-Kojima. Tam přece žije náš kamarád Kenji. A je úplně sám. Schová se v jeskyni, ve které žijí obrovští raci poustevníčci. Ale jestli ta věc chodí po souši, bude bezbranný. Musíme to zastavit, než se tam dostat. Spravím kormidlo. Tak jo, jedeme. Ach jo, tohle chvíli potrvá. Ten tvor projde kolem jeskyně raků poustevníčků. Těch, kteří jsou přímo u Kenjiho ostrova. Další obrovští tvorové, skvěle. Ti tvorové jsou tvrdí, ale tahle věc může ohrozit je a celý jejich ekosystém. Nemůžeme odlákat jeho pozornost a udržet ho dál od jeskyně? Zkusíme to. Ante, plav varovat Kenjiho. My vymyslíme, co dál. Jdu na to. A dávejte si pozor před ocasem. Úžasné. Mím se divit. Více unikové akce! Tak jo, vědecky nemožná příšero kaiju. Sleduj náš rover. No tak, pojď za námi. Zapomeň na ten ostrov. Prostě jde dál. Jako by ho něco přitahovalo. Kenji! Kenji! Kenji? Jsem Ant Nektor. Jste doma? Máte pěkné žaluzie. Proč má Kenji fotku kaiju? Ante, nepodařilo se nám tu věc obrátit. Našel jsi Kenjiho? Ne, možná už odešel. Hodila by se nám tu tvoje odbornost, Ante. A pokud ho odlákáš, tak nezaútočí na nás. Haha, už se řídím. Vím, že tu jsi. Viděl jsem tě v telce. Je? Pozor! Ne! Drž se! To jsi ty, Kenji? Nektonovi, máte vynikající načasování. Co děláte 8 kilometrů od břehu, Kenji? Čekám na příšeru, ona jde ke Kenjimu. Proč by sem chodila? Je to osud, já vytvořil jsem ji. Cože? Co? Tak jo, tohle by mělo držet. Takže zkombinoval jste DNA krokodýla s
T-Rexem? Cože? Abyste vytvořil kaiju. Jak to, že je tak obrovský? Cože? Není to skutečná příšera. Je to stroj. Cože? Stroj? Jak jsi ho vyrobil? A proč? Vytvářel jsem rekvizity. Postavil jsem příšeru pro film. A vložil jsem do ní svoje srdce a duši. Jaký film? Návrat atomických příšer. Je, návrat? Útok atomických příšer je můj čtvrtý nejoblíbenější film s Kaijou. Jak to, že nevím, že má pokračování? Ten film nikdy nenatočili. Nikomu se nelíbil závěr. Ale proč? Jak to skončilo? Příšera měla zaútočit na jeskyni plnou rybích netopíru. Netopíru? Rybích. To je hloubí. Nikdo to nechápal, proto moji příšeru vypnuli a dali do skladu. No, a kdo ji znovu aktivoval? To netuším. Počkat, ona se...